jedna z velkokvětých poměrek. Jejich identifikace je poměrně komplikovaná, to, co na tom není moc vidět, tím myslím na tom videu, tak je tedy existence, primárně to, co vidět je, tak jsou tady relativně velké květy, ale důležité pro identifikaci je existence háčkovitých chlupů, které se nacházejí na kališních lístcích a při detailním pohledu lze taktéž zjistit, že ty kališní lístky, respektive úkrojky kalicha, jsou velmi dlouhé. Je to druh, který je taktéž vytrvalý, takže patří k tato rostlina k druhu Myosotis sylvatica, poměnka lesní, což je náš asi nejrozšířenější nebo jeden z rozšířených druhů, který se vyskytuje v listnatých lesích nejrůznějších typů.